Pro někoho, kdo v otázce doporučitelů, respektive typařů, tahá za kratší konec provazu, se může poměrně jednoduše stát, že v určitý moment své začínající kariéry bude začínat každý měsíc od nuly. Každý měsíc se bude zamýšlet nad tím, ty kráso, kde já vezmu nový kšeft. A doporučitel je řešení na tenhle ten problém. Takže si řekneme, proč bych do toho měl jít, proč by mě doporučitelé typaři měli zajímat. Tohle to byl jeden z hlavních mých důvodů, proč jsem do toho šel. Kde je brát, jak je oslovovat, jak s nima vybudovat vztah, jak ho udržovat a jakým způsobem to třeba i nastavit. Cílem je se přepnout z myšlení já by jsem rád kšeft na já by jsem rád vybudoval síť. Jakmile si těch doporučitelů udělám víc, tak se mi může stávat to, že ty kšefty za mnou budou chodit sami poměrně rychle. Nemusím čekat na to, až se o mě rozkřikne, že jsem perfektní realitní makléř nebo finanční poradce několik měsíců nebo rok, nebo já nevím jak dlouho, až udělám XY kšeftů, ale můžu to podpořit tím, že si vybuduju síť a z této sítě mi budou chodit zajímavý kšefty nebo klienti, to je jedno. Doporučení totiž není náhoda a doporučitel není klient, ale může se z klienta stát doporučitel a je to mimochodem něco, co já tady budu nějakým způsobem zmiňovat a rozvíjet. Ta hlavní výhoda, krom toho, že ti ten doporučitel bude nosit kšefty, je to, jakým způsobem ty kšefty budeš dostávat. A to je to, že prostě to nebudou nějaký studeňáci, ale budou to prostě ohřátý lidi. Ty lidi budou řešit to, na co ty se specializuješ, budou vědět, že jim budeš volat, budou vědět, že jim pomůžeš v tom, co oni zrovna řešejí. Ty tam prostě nakráčíš po tom červeném koberci, který ti tam rozvine ten tvůj doporučitel, když si to s tím doporučitelem nastavíš dobře. Doporučení je důvěra, rychlejší uzavření, vyšší objemy zakázek. Co se týče těch typařů, tak nemusí být rozhodně finančně gramotní. Ono je sice super, když máš typaře realiťáka, nebo nějakýho právníka, učitele, nebo co já vím, nějaký takovýhle lidi, který jsou mezi lidma, který mají důvěru, lidi je poslouchají a samozřejmě nějakým způsobem se ideálně hejbají okolo lidí, kteří mají veliký peníze, ale rozhodně to tak být nemusí. Může to být tvůj kamarád ze střední, který prostě se protlouká životem, ale ve finále ho mají všichni rádi, protože je to strašný sympatiák a když bude vědět o tom, co děláš, že to děláš dobře, že si mu pomohl nebo pomohla, a že milé ráda pomůžeš, nebo milé rád pomůžeš komukoliv prostě, kdo řeší stejnou situaci, jako si vyřešil pro něj, anebo že jedete v nějakém tandemu doporučitelským, tak sakra, proč ne? Tady je nejdůležitější ne ta finanční gramotnost, aspoň teda já to tak vidím, ale to, že ten doporučitel by měl být člověk, který je v kontaktu s lidma, lidi mu důvěřujou a řeší životní situace druhých. Ať už jako vrba, jako hobík, anebo jako člověk, který to má jako profesi, typicky právníci, účetní, realitáci, podnikatele, manažeři, ty lidi, kteří tady jsou vypsaní. Jak toho doporučitele najít? Často se brainstormují nějaký LinkedIny, mně nejvíc funguje networking, prostě moje prořízlá huba, zmiňování se, anebo i studený telefonáty. Volám lidem, který si myslím, že jsou v našem oboru potřební. Pro mě jakožto realitáka to jsou typicky lidi, kteří se věnují, nebo lidi a firmy, nejčastěji živnostníci, kteří se věnují třeba rekonstrukcím, takže malíři, elektrikáři, topenáři, lidi, kteří se zabývají projektovou dokumentací, územníma plánama, kteří řeší nějaký právní otázky, ať už nějakého vlastnictví, rozvodu, já nevím čeho, všeho možného. A x dalších, na tohle doporučuji si udělat nějakou myšlenkovou mapu, kdo všechno se vlastně motá okolo těch mých klientů stejně jako já a mohli bychom jet v nějakém tandemu a těm lidem volám a ptám se jich, hele, máte už nějakou spolupráci? Jo, jako hodně to zjednodušuju, samozřejmě ta otázka jako málo kdy jdu přímo takhle na budku, ale kdybych to zjednodušil, tak se ptám takhle. To samý,
hele, vy při té svojí práci já s těma svýma klientama řeším to, že když se stěhujou, tak si často ten byt chtějí nějakým způsobem dát dokupy, vy máte stavební firmu, já řeším ty lidi, kteří se neustále stěhujou, co kdybychom to vymysleli spolu. No, to je víceméně jako ta první věta, jenom nějakým způsobem jako daná do konkrétního příkladu, což je mimochodem strašně důležitý, budeme se o tom bavit. A zároveň, jak získávám ty doporučitele, tak z klientů. Ať už, že můj klient se stane mým doporučitelem, anebo že mi můj klient zařídí nějakýho doporučitele. A to je typicky, že když já sedím s tím klientem a buď mu nějakým způsobem pomůžu, nebo prostě s ním mám nějaký jako vztah, což pro mě jako realitního makléře není tak jakoby jednoduchý udržovat dlouhodobý vztah s nějakým klientem po tom, co mu vlastně jako vyřeším tu jeho situaci, ale hodně do těch lidí v uvozovkách hustím to, co všechno my jako firma nebo já jako jednotlivec jsem schopnej zařídit a není to vyloženě to, co jsem vyřešil tomu klientovi. To znamená, OK, já jsem ti pomohl prostě prodat tvůj byt, ale dělám i pozemky, kde řeším to, já nevím, černý stavby, legalizace, u starých baráků řeším, já nevím, dotační programy, nějaký rekonstrukce, bla. Vždycky se zmiňuji i o věcech, které nedělám. A potom je pro mě jednodušší říct, ale já se vsadím, že přesně tohleto někdo v tvém okolí teďka řeší. A klidně nechat jako chvíli ticha. A ten človíček se zamyslí. A když mu tohleto udělám párkrát za tu dobu, co prostě nějakým způsobem spolupracujeme, tak pro mě potom bude jednodušší říct, hele, bavili jsme se tehdy o tom, jestli někdo v tvém okolí neřeší něco. A když jsem mu to zmínil třeba hnedka na začátku naší spolupráce, někde uprostřed a na konci, tak on na tom konci může říct, jo, ale já jsem nad tím za tu dobu přemýšlel a někdo mě napad. Tady prostě někdo. No a už mám vlastně jako další kšeft, což si myslím, že je úplně to nejlepší, že? Protože to ten koberec, po kterým já potom kráčím, jak jsem říkal, že to je jako ohřátej kontakt, tak je prostě nejčervenější. Takže to jsme se vlastně jakoby pobavili o tom, jak si udělat doporučitele z klienta anebo i z nějakého studeňáka. To znamená nejlepší zrození, nejlepší výroba toho doporučitele je z dobré služby anebo představení na konkrétních případech někomu, pro koho jsem tu službu neudělal. Typicky prostě zavolám nějakému živnostníkovi, který, nevím, staví baráky. Jo, tak tomuhle jako velice těžko budu popisovat, jaký jsem úžasný makléř přes telefon. Dělám to tak, že těmhletěm lidem zavolám a když mají zájem, tak jim řeknu OK, tak pojďme si sednout, pojďme to probrat, co vy byste mohl dělat pro mě, co já bych mohl dělat pro vás, řekneme si nějaký jako specifika té naší budoucí potenciální spolupráce, pokud si sedneme, tak půjdeme dál, pokud ne, tak si řekneme, hele, nevadí, zkusili jsme to, zvu vás na kafe a na mě, nic za to nedáte. Při nejlepším si prostě společně vyděláme spoustu peněz. A na té schůzce potom jim na velice konkrétních příkladech, nejčastěji formou příběhů z praxe, vysvětlím, co všechno jsem vyřešil, komu všemu jsem pomohl, kde jsem třeba byl schopný najít nějaké řešení, protože s tím daným človíčkem, když sedím, tak on to není realitní makléř, on to není finanční poradce, on se specializuje na něco úplně jiného. Já můžu sedět s někým, kdo třeba bude elektrikář nebo malíř pokojů, asi nejlepší příklad, a já mu budu prostě povídat o tom, že ale prodal jsem tady 50 nemovitostí v této lokalitě a takhle rychle jsem je prodal a přitom to bylo tolik procent nad tím, co trh říkal. Ale co jemu to řekne, že vůbec nic. Pro ně je důležitý ty jednotlivý příklady, příběhy, který budou nějakým způsobem mít nějakou emoci, bude to prostě nějaký příběh, který je jednoduchý se zapamatovat, on tomu bude rozumět a tím pádem to úplně perfektně předá zase dál, jakmile prostě uslyší, že někdo řeší něco podobného. Takže se mu takhle představím na těch jednotlivých příkladech, na těch jednotlivých příbězích, tak, aby on tomu rozuměl, aby viděl, že jsem zkušený, že nějakým způsobem jsem lidský, že mám něco za sebou a to je vlastně to hlavní, proč on by mi ty kšefty měl dohazovat. To, že nejsem nějaký dement, prostě, který by nevěděl, o čem mele a dělá to ten doporučitel, mi dohazuje ty kšefty jenom kvůli tomu, že z toho bude mít sám nějaký bakšiš. To by měla být ta třešnička na dortu. To, že ten doporučitel za to dostane nějaký peníze, to by opravdu mělo být až jako to poslední
v ideálním světě, jo, v ideálním případě. Ale opravdu by to mělo být to, že hele, já doporučuji dobrýho makléře, protože opravdu rozumí tomu, co dělá. Stejně tak, já když budu vědět, že ten malíř, se kterým jsem tu spolupráci udělal, samozřejmě můžeme jet tandem, nemusí to být jenom, že on doporučuje mě kšefty, ale já mu můžu taky doporučovat, pokud to bude dělat dobře, tak si ho oskouším na nějaký jedný zakázce, když to bude dobrý, tak mu taky budu dohazovat. To znamená, první schůzka, nějaký představení na konkrétních příkladech, nebo v ideálním světě klient, dobrá služba, pak nějaký to prohloubení a stvrzení. Nejčastěji tu první doporučenou zakázku nedělám s nějakým podepsaným papírem nebo s nějakýma velkýma formálostma, prostě se nějak lidsky dohodneme a když to všechno klapne bez problému, když se tam prostě na té cestě nestane nějaký prostě fuck up, tak řeknu, hele, tyjo, pojďme tomu dát klidně nějaký oficiální rámec a pojďme to zkusit víc, protože přece nám nejen, že jsme si prostě sedli lidsky na té první schůzce, ale ještě prostě jsme udělali už jako první dobrou zkušenost, takže víme, že oba děláme kvalitní práci, pojďme to prostě nějakým způsobem jako tady stvrdit. Pak bod 3, pravidelný kontakt. Tomu doporučitelovi se prostě vozívám, jsem s ním nějakým způsobem v kontaktu a nenechám to prostě zdechnout. Můžou být situace, kdy ten doporučitel má nějakou životní situaci, může být na dovolených, může já nevím co, a nebo já třeba na nějakou dobu vypadnu, nebo něco se změní, nějakou dobu nebudeme v kontaktu a zapomeneme na sebe. Jo, a sejde z očí, sejde z mysli, určitě dobrý se jako nějakým způsobem pravidelně, nepravidelně připomínat a ideálně nejenom formou toho, čau chlape, tak co, už jsem od tebe dlouho nedostal žádný kšeft. Ne prostě, jo, prostě zavolat lidsky, přijít si, ideálně si ty doporučitele dělat z lidí, se kterými jako si rozumíš, se kterými jako seš v pohodě, aby i to volání a udržování toho kontaktu prostě nějakým způsobem fungovalo, teď mi vypadlo to slovo, naturálně to není úplně ono, ale nevím, prostě asi chápeš, co se snažím říct. A bod 4, jakmile nějaký to doporučení funguje, tak dávat zpětnou vazbu. Aby to nebylo, že ten doporučitel mi hodí kontakt a já se mu potom už nikdy nevozvu, jo, prostě nebo jako co se týče toho dohozeného kontaktu. Dát vědět hnedka prostě, jakmile mi doporučitel dá kontakt, tak ho hnedka musím zavolat a hnedka musím dát vědět zpátky tomu doporučiteli, ale už jsem mu volal, už je to zařízený, už se o to starám, jasně počítám s tím, dobrá práce, děkuju. Jo, radost s tebou spolupracovat. A bod 5, jednoduchost té spolupráce, nedělat v tom prostě nějaký složitosti v tom nehledat, jo, dělat to lidsky, dělat to jednoduše a tak. Takže peníze nejsou jediná motivace, mně funguje být prostě lidský přímej a doporučovat se na základě nějaký jako reputace, nebo si tu reputaci vytvářet. Chyby. Pár doporučitelů jsem odradil tím, že jsem na ně hnedka jako vyběh se smlouvou a pojďme to udělat oficiální a tak dále. Často třeba to byla zrovna jako uklízečka, která se tohohle jako hrozně zalekla a přitom jako vyklízí domy před tím, než se budou prodávat. Ona je jako víceméně ten první, kdo na ten byt naběhne, ještě než vlastně jako se začne oslovovat nějaký makléř nebo se začne přemýšlet, jestli se to dá na S-Reality nebo Bazoš. Poznat toho nebo odhadnout toho, kdo je na druhé straně toho drátu nebo stolu a dělat to tak, aby to tomu rozuměl, nebejt prostě nějaký úplně strašně odborný nebo nevím, což je vlastně i ta jazyková bariéra. Jazykovou bariéru tady mám na mysli to jít po těch konkrétních jednoduchých příkladech. Stejně jako vy, když řešíte životka, tak nebudete říkat Ježíšmarja, a co když by se tomu tvýmu klukovi něco stalo, co byste si potom počali, když vy byste neměli žádný peníze. Ne, hele, ten tvůj Franta hraje fotbal, udělal si koleno a byl prostě 2 měsíce mimo. Až si udělá druhý, co kdyby dostal 1 000 000. Jednoduchý, konkrétní příklady, který si člověk zapamatuje. Pasivita, nenechávat to umřít, být proaktivní, kontakt jen, když něco potřebuji. To je, si myslím, jako důležitý, pokud je ten doporučitel někdo, s kým nejedete vyloženě nějakým způsobem tandem,
tak dávat mu prostě příležitost na kšeft jen tak. Jo, plácnu, uděláš si 3 jako realitní makléř, uděláš si 3 doporučitele malíře pokojů, budeš vědět, že ten jeden je plus minus nejlepší, ale sem tam dáš kšefty i tomu druhému, třetímu a nic za to nebudeš chtít. Hele, teď jsem tady něco řešil, vzpomněl jsem si na tebe, že to děláš, sem tam mi dohodíš kšeft, jsi fakt dobrý, tady máš prostě kontakt, teda ten týpek si chce nechat vymlovat, nevím, barák. Jo. A to si myslím, že je prostě důležitý. Jsem tam pro ty lidi udělat něco jako dobrýho a nechtít za to jako nic zpátky. No, prostě jsem tam jim dát příležitost nějakýho kšeftu. Doporučení nakonec. Nejlepší doporučení vzniká tehdy, když doporučitel ví, že mu klient ještě poděkuje. To je to, že by se to nemělo dělat, nebo nemělo by se to prezentovat hlavně na ty prachy, ale já vím, že ty děláš kvalitní službu, já ji dělám taky, pojďme si dohazovat kšefty, pojďme ji dělat společně, kvalitně, budovat si tu síť, aby se vlastně jako šířily ty dobré zkušenosti těch klientů, jak tvých doporučitelů, tak tvoje, aby ve finále ty klienti byli co nejspokojenější.